Největší fotbalový sen taky vyhrát Premier League nebo vyhrát mistrovství světa? Dostat se na mistrovství světa. Vyhrát Premier League. Ten si žiju teď, si myslím. Tak myslím, že postupně jsem si všechny tak nějak splnil a už mi zbývá jenom ten titul. Tak největší fotbalový sen je... Je jich hodně a to je takový ten nejbližší, nebo momentálně teď, co mám, tak zahrát si určitě Ligu mistrů, jako bych chtěl někdy, teďka v nejbližší době. Samozřejmě pak ty sny se jako i posouvají, když ten sen splníte, tak máte zase další, nebo jak to mám aspoň já. Zachytat si Ligu mistrů. Fotbalový sen bylo vyhrát Ligu mistrů, jsem vyhrál aspoň UEFu a teď bych se chtěl s nároďákem probovat na to mistrovství světa, což je asi takový ten nejbližší. Tak teďka momentálně se dostal na to mistrovství světa. Určitě první gól a postup na Euro teďko. No takhle atmosféra Euro a všechno prostě turné. Poražení Holandska na Euro. Asi postup na Euro. Můj první gól možná, taky důležitý. Bylo jich víc, samozřejmě účast na Euro a asi když bych měl vyzvednout nějaký zápas, tak v Holandsku, kde jsme zvládli ještě kvalifikaci, když už byl postupistý. Nedávné Euro. Určitě Euro, protože na ten turnaj se nedá zapomenout, byla to skvělá jízda a škoda, že jsme nepostupili ještě do. Z reprezentací bych řekl Holandsko na mistrovství Evropy. 2-0 postup, plný stadion, což byl taky velký zážitek i po té covidové době. První start určitě a pak gól proti Walesu, protože to byl taky můj, dá se říct, bezcovidovej gól a byl můj první, takže asi tak. Euro. Za mě Euro.